Jo. Hezky, dobrý večer, a pokud nechcete, abych se tady bál, tak klidně pojďte blíž, můžete si vzít i židličky, a já se tady aspoň nebudu bál, slyšíme se? Tak proč nejdete? Nechce se vám? No musím teda říct, že jsem koukal na začátku, když jste přicházeli, tak většina z vás se teda ozdobila hezky, retro. A je dobře, že děláte z falešního Silvestra před 31. protože máte všichni ještě zdravé ruce, neschořelý baráky, nemáte ještě trojku v žíle a tak dále. A na úvod vás poprosím, abyste si vypnuli zvonění na mobilech. Ne, že by mi to vadilo, mě to je šumák, ale je to nebezpečný. Já jsem zažil podobnou party, kde pánovi zazvonil telefon na stole, tak ho zved a ano. Nazdar. Co jsi skoupila? Kožich? Teď po Vánocích? Jo, ve slavě, aha. A z čeho kožich? Těch muselo být. Jo, skunk, já jsem ti blbě. 390 tisíc? Ne, no jestli je hezký, tak si ho vem, to nevadí. Prstínek ještě? Dodateč k mdže. S brilliant? Ze třema, to je hezčí, vole, no. Ne, mojí kartou to zaplať. Mojí, no. Tak večer. Čau. Prosím vás, čí je to telefon? Je to nebezpečný, lezete do peněz. No, na jednu stranu jsem se teda divil, že jste si pozvali zrovna mě na falešního Silvestra, protože vy asi čekáte, že bude něco veselýho. Já vás zklamu. Ne, já jsem přijel se seriózní přednáškou. Je to přednáška na téma moje původní profese. Samozřejmě profesí, který jsem chtěl dělat, bylo hodně. Já, když jsem byl malej, tak jsem chtěl být popelář, asfalter, to byly akční hrdinové číslo jedna. Psycholog, super povolání, jo, milete píčoviny, berete za to prachy. Máme jednoho v rodině, ten vždycky přijde a říká, prosím vás, hlavně v životě minimálně používejte mozek. To je tak zložité zařízení, to se velice snadno poškodí. Pak máme plné psychiatrické léčebny a nevíme si s tím rady. Lidé nám kolabují napříč věkovými kategoriemi kvůli malichernostem. Je tam skolaboval 5letý chlapeček. On byl u babičky s dědečkem na Vánoce a říká, babičku a dědečku, když jsem byl u vás na Vánoce, snědl jsem ve sklepě skoro celou sklenici švestkové marmelády. Abyste to nepoznali, do sklenice jsem nakakal, vrátil jsem jí do poličky. Doufám, že se nezlobíte. No a dědek vyskočil, bábě dal facku před celou držku a říká, vidíš, já ti říkal hovno a ty furt, jenom z cukr na těla, cukr. A chlapeček skolaboval, když viděl nás syn. Skolabovala mi tam paní, která nepochopila můj vtípek. Přišla se poradit, že by chtěla větší ňadra, ale že nechce silikon ani operace, jestli je nějaká možnost. Já říkám, ano, každý den si utrhněte také dlouhý kus toaletního papíru, srolujte si ho také do dlaně a třete se mezi ňadry, oni vyrostou. Ona říká, myslíte? A já říkám, určitě, když se kouknete, co vám to udělalo z prdelí, tak... Paní skolabovala. Skolaboval mi tam pubescent, kterého maminka načapala s jejím vibrátorem. No dámy, schválejte si to lépe, je to trapné. Paní vešla do pokojíčku svého syna bez zaklepání, on tam tedy ležel na pohovce, vibrátor v konečníku. Paní na něj ještě zazvala, ty si děláš prdel? Chlapec skolaboval. Skolabovala mi tam paní, která přišla a říká, prosím vás, udělejte něco s tím manželem, to je takový debil. Já přemýšlím, co mu udělám k večeři, tak otevřu mrazák, koukám se dovnitř a říkám si, no asi mu udělám to filé. A najednou ten debil přiběhl bez varování, zvedl mi sukni a šup. Já říkám, no buďte ráda.
To jsou ženy, kterých se manžel řadu měsíců ani nedotkne. A ona říká, ten mrazák byl v Kauflandu. No takže psycholog naštěstí teda je povolání, který mě teda minulo. Moje původní profese je úplně jiná, jo, a já bych to nerad propíst takhle na začátek, co je moje původní profese. Já bych to pojal jako takovej kvíz, že vám dám nějaký indicie a vy na to zkusíte přijít sami, jo. Tak indicie číslo 1, mám rád v práci adrenalin. To vy možná taky. Indicie číslo 2, fasujeme v práci tohle. Ono to vypadá jako mobil, ale není. Já když tady na straně zmačknu tlačítko. Čínská vysílačka. Funguje na hovno, ale vědí o mě všechno. Tak z toho jste asi nic nepoznali. Pytle tady je má vedročka, já si to tadyhle... Já si to tadyhle pověsím, já si myslím, že už bych vám to možná mohl prozradit. Ano, jsem orgán a jsem na to hrdej. Když jsme na škole s kamarádama přemýšleli, co jednou budeme dělat, tak někdo chtěl být potapěč, někdo kosmonaut, já jsem říkal, mně je to jedno. Já budu dělat cokoliv, hlavně když tam nebudou ženský. Ne, že by mi vadili, ne. Mě serou, jak se do všeho serou. Oni dělají thai box, vzpírání, Formule 1, pak nese 2 tašky s nákupem a je to chudák ženská. Takže dlouho to vypadalo, že budu dělat komeníka. Tam nejsou. Zatím se nenašla ženská, která nosí štěstí, ale já jsem chtěl využít toho, že jsem až do nějaký juniorky chodil na judo. Měli jsme nějaký mezinárodní přebor, já jsem dostal velice nepříjemného soupeře, byl to Rusák, jmenoval se Kabinov, a oni na něj, davaj mu krindeliok. Já jsem nevěděl, co je krindeliok, no pak jsem to našel ve slovníku. Krindeliok, preclík. Ty vole, mě ho nasadil během 5. vteřiny. Já nevěděl, či je která ruka, či je která noha, vlastně jsem předkloněnej, zakloněnej. Takhle mi černal ten obzor. Už to vypadalo, že bomdlím a najednou těsně před ksichtem koule. Tak jsem se do nich 3x zakous. Oba jsme vylítli do vzduchu, on dopadl na lopatky, takže já jsem vyhrál. Zároveň jsem teda skončil s judem. Ty vole, byl to šok hryznout se do svých, ale... Ale tam jsem si ujasnil, že chci být policajt. Takže jsem dodělal základní školu, střední, puberta, matka, která mě srala v té pubertě. Jo, protože matka nesnášela, když jsem si přivedl nějakou holku. Já jsem si přivedl takovou černovlásku, matka ji za týden vyhodila. Tak jsem si přivedl blondýnku, tak matka ji za týden vyhodila. Našel jsem si zrsku přírodní, matka ji za týden vyhodila. Až moje bába říkala, najdi si děvče podobný tvojí mámě. Tak jsem to udělal, tu zas vyrazil fotr, vole, takže... Já už jsem nevěděl, kudy kam. Samozřejmě nakonec jsem si našel 2 životní partnerky, ale v obou případech smůla. První, že na mě opustila, druhá ne. S tou první teda máme 2 děti, no moc se nevídáme naštěstí, protože ona je poštípaná učitelka. To je to nejhorší, co chlap doma může mít. Jenom učitelka je schopná v posteli v nejlepším říct, hele, tak dovnitř nebo ven, ale nelítej mi tady. Pak už jsou horší jenom ajťačky, ale to jsou nejhorší matky, protože ajťačka, když přitáhne z práce, tak neví, jestli má děti uložit nebo uložit jako. A tchýně to bylo to samý v bledě modrým. Hele, jednou sedím doma, čumím na hokej, najednou klíče v zámku, tak kouknu před síně, bába už se tam srala s taškama. A já říkám, maminko do prdele, na jak dlouho jste přijela, ty vole. A ona, na dlouho ne, děti, abych se vám nevomrzela. Já říkám, no ale kafe dáte, ne. Přísko a s dveřma vody, ale. Pak by to dala sežrat asi za rok. Jsem přišel domů nečekaně ožralej, tak potichu, abych starou nezbudil pod peřinu, teď koukám, ona ke mně ležela zády, tak jsem využil situace a...
Pak jsem si šel do kuchyně pro lahváče a jak se rozsvítilo z lednice, tak stará tam chrápala na židli. Já říkám, ty vole, kde je v ložnici? A ona přijela, maminka. Tak jsem tam letěl, rozsvítím a říkám, dost to nemohla říct hned, že jste to vy. A ona, snad víte, že už spolu rok nemluvíme. Já myslel, že jí dám čelo. Jako na jednu stranu tý mojí ženský je škoda, jo? Protože když se řekne ženská se stočeným tachometrem, tak to je přesně typ moje bejvala. Na to, kolik jí bylo, vypadala super, jako. Kamarád se teďko stěžoval a říká, ty vole, viděl jsi moji starou, jak se vyžrala po porodu? A já, no nějaký to kilečko. A on, kilečko? Ty vole, to je zvíře, to je koule, ty vole, no pavlovská proti ní je twigy, vole. Ramínka od podprsenky, to je jak řemeny od velký polní, vole. Ne, teda pravda, ona jak je skrmená, tak už má krátký bazoury, takže vypadá jak Tyrannosaurus. Loni v létě s mojí ženskou takhle připlula do nějakého obchodu a říká, já bych chtěla vidět nějaký plavky, který by mi byly. A ta prodavačka, ty vole, já taky, vole. Ty by byla malá plachta z vejtřasky. Já jsem říkal, hele, já tohle neznám, jo. Já mám s Magrou dvě děti a i po těch dvou dětech má furt krásný, dlouhý, štíhlý kozy. No takže... K těm dětem se dostaneme později. Panuje taková mylná představa, že když někam přijdete v uniformě a vyndáte placku, tak máte respekt. No ani omylem. Hele, cestou sem, já nevím, kde to bylo tadyhle, od Slanýho kousíček pod viaduktem za příčený kamion, tak já k němu přijdu a říkám, co pak, pane řidiči, nějak jste se nám nevešel, co? A ona mě, hovno, vezu most a došla mi nafta, vole. V Ostravě ženská s holčičkou na přechodu, ale na červenou. A já na ní řvu na zelenou a ona, ne, vylíš mi pino. A ta holka malá, mámi, řekni mu mě taky. No, tak jako, kde to jsme? My samozřejmě v práci fasujeme zbraně, já to radši nenosím, jo, protože já nevím, jestli víte, jak vypadá pistole služební, ale tam ze spoda. Tam se zmačkne taková píčovina, další z toho vyletí a ta už se nikdy nevrátí. Jo. Proto to radši nenosím. Když jde opravdu do tuhýho a někdo na mě startuje, mám takovou pomůcku, kterou vám teď ukážu. V první fázi mu řeknu, hele, povol, klídek, já nejsem normální policajt. Já jsem Robocop. A teď on šumí, co jako Robocop, tak si nám dáme pomůcku, hele, šup, už to taková prdě není. A on furt ještě neví, co jako Robocop, no tak si tady vemu rukavice. Pink, druhá, ukáže mu Robocop, ale to není problém žádný. Ale šup. Dáme si to s muzikou, to je hezčí, jo, hole. Robocop. No, pro mě takovej zlomový rok u policie byl rok 97. Měli jsme nějaký nástup, přišel náčelník a říká, kdo chce pomáhat na povodně? A já, ty vole, já netušil, co tam bude vody, vole. Na místě, kde voda nemá co dělat. Jsme na ulici mezi barákama voda. My jsme po ulici jeli na lodi.
Já jsem narazil na bábu v šátku, tam měla vodu až pod rypák. A říkám, pojďte, já vám pomůžu. A ona zvedla hubu z té vody a nemůžu, vedu děcka do školky. Placatá čepice proti proudu takhle. A my, hele, hele. A oni, tož to je laďa, ten oře za každého počasí. Půl roku jsem z toho měl vlhký sny. Abych se nezbláznil, tak jsem se nechal přiřadit do kanclu, tak mě šoupli na GIBS, to je zkratka. Generální inspekce bezpečnostních sborů, GIBS. Sedím v kanclu, čtu si knížku, Medvídek PU a telefon. Tak to zvednu a jeď si na střelnici, máš tam MU, mimořádná událost. Já tam přijedu, tam sedí velitel té střelnice, úplně vyndaný. A já říkám, co se děje, tam jde. A on, se podívej, vole, 62 kluků mrtvých. Chtěli být policajti a teď jsou mrtví. Já říkám, a co se stalo? Přivezli jich dva autobusy na střelby. A já říkám, kurva chlapi, vás tady je. Musíte střílet jeden po druhým a už to začalo, vole. Všichni do jednoho. Minulý týden mě potkal náčelník a říká, hledej si parťáka, Fanda je po smrti. A říkám, co se stalo? Přes čas. A říkám, jak přes čas? No přišel utahanej z práce, leh si do postele, cigárko a... Já říkám, uhořil v posteli. Ne. On se probudil, viděl ty plameny na té peřině, tak to ze sebe strhnul, vyklonil se z okna s mobilem, že zavolá hasiče, jenomže se vycuk z pantoflí. Já říkám, vypad z okna? Jo. Z 11. patra. Já říkám, ty krávo, ten musel vypadat, vole. A on, no ne. Jak se mu kouřilo z okna, tak od naproti ty hasiče někdo zavolal, že jo. Takže dole byla nafouknutá ta madrace, vole. Jenomže z 11. patra do madrace. A říkám, zlomil si vás? Ne. On se odrazil a letěl zpátky do toho svého okna. Já říkám, zabil se o barák? Ne. On se chytil za parapet, teď tam vysel, jenomže už nemohl, takže jedna ruka. A ve chvíli, kdy se pustil, dole ušel kamion. A já říkám, ono přijel kamion. Ne. On spadl na plachtu od kamionu, ta ho odrazila a on zase zpátky do toho svého okna. A já říkám, ty vole, jak umřel? A on za hodinu a půl všechny sral, takže ho zastřelili. No tak stalo se to v policejním baláku, že... Ale nemá cenu, aby jsme kvůli tomu byli smutní. Tak nebudeme smutní, budeme tragický. Dáme si písničku od jednoho frajera. Já ho mám rád, protože od nás vyhnal Rusáky. Víte, kdo od nás vyhnal Rusáky? Prosím? Oj, že jo, vole. Eva a Vašek, ty vole. Ne, já jsem tam slyšel i správnou odpověď, samozřejmě Michal Kocáb. Písnička je sice taková ponurá, ale velice povedená, takže Michal Kocáb a písnička Stáří. Vysoulo si kamení, jak zlopověstné znamení, v tom ještě nikdy zazvoní. Ten zvonek někam odezní, vždyť nad tím, kdo to mohl být, se klidně může zamyslit. Nad vodrem v kávě, pak mě však zmůže zvědavost. Tak co to bylo za modlost, když otevřu, tak vstoupí host. S tak divnou tváří, vlasy jak popol. A do mě poprskanou pleť a rozpačitě říká, hleď, jsem tvoje stáří, já jsem tvůj stáří, pasmi mě dá, já jsem tvůj stáří.
cápy v cajku samozřejmě. Ale zase, aby to nevypadalo, že u policie není sranda, to bych kecal. Hele, loni v červenci v Praze teplotní rekordy, jedu autobusem, nastoupila nějaká buchta, tričko bez rukávů, chytla se tý tyče, nevyholená, takovýhle drn. Nastoupil nějaký děda, silný brejle, takhle jí zčekoval a říká, hele ty baletko, dej tu nohu dolů a chyť se normálně. Před 14 dněma na Žižkově ervačka v hospodě. Zvukem lítali stoly, židle, lidi, všechno. Naštěstí výčepák vzal svoji legálně drženou zbraň, vystřelil do vzduchu a říká, hele vy hovada, jestli si chcete ujasnit, kdo z vás je tady šéf, tak si změřte fougly. Kdo má nejdelšího fougla je šéf a nemusíte mi tady rozmátit hospodu. Tak si všichni stoupli kolem takového dlouhotánského stolu kolem dokola. Všichni fougli na stůl. Teď on chodil s metrem, měřil to. Bzd. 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 A najednou z hajzlu vylez nějaký přihřátej frajer volný zápěstí a říká, ježi, sem budu chodit, tady mají švédský stoly. Tak jsme mu dali přes držky. Vy se mu nesmějte, on za to nemůže. My v práci říkáme pracovně štyrky, jako 4%. Po tom loňském létu horkým mám pocit, že to je tak 32. Taky jsem v práci dva načapal ve sprše. Tí vole, se tam šermovali fouglama. A on říká, mě už to nebaví, zapíchni mě. Tak, aby jsme si to u nich vyžehlili, protože nevíme, kolik čtyřek je, tady dáme jednu štyrku, jo? Je to teda sice štyrek futrál, ale jeden z mála štyrek, který je ženatý a dokonce má miminko. Akorát musím zavolat operačnímu důstojníkovi, moment. Ne, buzna, buzna, buzna. Homokláda. Pytložvejk. Teplomet. Štyrka. Vole, na štyrku slyší, já se z něj zabiju. Tak. Na začátku mám dvě děti, dva kluky, 4 a 13 let, a nejsou to dvojčata. No to se nesmějte, stará s nima jela ve výtahu, furt je tam trénovala, nešťourej se v nose ty prase, kam čumíš ty blbče, už budeme vystupovat. A nějaký pán, co jel s nima, tak říká, krásný dvojčátka. A ono, jaký dvojčátka, blbcovi jsou 4, kreténovi 13. A on říká, to mi neříkejte, že na takovouhle krávu někdo vlez dvakrát.
Ano. Je teda pravda, ten 13-letý, to je teda debil, jo? Nevím, pokud malé strašný. Včera mu říkám, vem si boty, aby si podívat k nám do práce, jestli tam ještě nejsem. On se obul a šel. Přitom stačí zavolat. A přijde domů a tati, máme úkoly. A říkám, mám si urvat límec, vole, že máte úkoly. Z čeho? Zeměpis, máme zjistit, co je od Prahy dál, jestli Brno nebo Měsíc. A říkám, ty jsi blázen, ty vole. Ocen, co vidíš? Měsíc. Vidíš Brno někde? Ale... Co dál? Matika, nechápu. A co nechápeš? Jak to, že 5 - 7 + 2 = 0? A já říkám, tak si to představ. Máš hlavu na myšlení, ne na čepici. Já nevím, jede autobus. V autobusu jede 5 lidí. 7 jich vystoupí. Kolik jich musí nastoupit, aby tam nejel nikdo? Je to debilé. Ale já navíc je v pubertě, takže domluvit se s debilem v pubertě prostě nejde. Jo? Mě když utekla ta ženská, já jsem z toho byl 2 měsíce špatný, jo? A kamarád říká, počkej, ty si nevíš rady? Tak si pust videokazetu ze svatby pozadu. A já jsem to nechápal, tak jsem přišel domů, videokazetu ze svatby, pozadu, teď koukám, stará přicupitala pospátku, dala mi pusu, sundala mi prstýnek a za poklesku všech s maminkou na zpátečku odjela do prdele. A od té doby dobrý, ale těm dětem taky musí někdo vařit, že? Takže já jsem třeba minulý týden poprvé v životě upek králíka, hned se mi poved, a ten malý kluk mi říká, tati, to je dobrý masíčko, co to je? A já říkám, no hádej, někdy mi tak říkala maminka. A ten starší, kokot, vole. Já myslel králíček. Včera dodělávám ještě cukrový od Vánoc a volám na něj, Pavle, chceš si vylízat pisku? A on, ani ne, já stejně nevím, která letos vyhrála. No. Ale proč o těch dětech mluvím? Lidi si myslejí, že policajt má volno, když si vzpomene. Hrubý omyl teda. Letos mě odchytná čelník a pojď sem. A říkám, co se děje? Máš rád teplý pivo? A já, ne. A zapařený ženský? Ne. Píšu si, dovolená v zimě. A jako jestli chci jít někam s dětma nezájem, že? Tak jsem vzal kluky aspoň na prodloužený víkend na Portu do Plzně. Víte, co je Porta? Kotlíkáři. A to mám kamaráda v Plzni, ten mě viděl a říká, super, ty máš na sobě ty blázni? Já říkám, no uniformu. A on říká, v tutu, tam nemůžeš, to ti někde zmátí, ty peténuly. Já říkám, a co si mám říct? Kup si tuto. Tak jsem si koupil tuto. Já jsem ani nevěděl, že se tomu tak říká, ale musím mu dát za pravdu teda, že tuto je super vynález, protože nosit se to dá celoročně, v zimě to nic neprofoukne, v létě se nemusíte ani koupat, ty sračky stejkají dolů. V oblečení je to asi za 10 vteřin, jo? Hele, hlava, ruce, pink, mám oblečení tuto. Ještě jsem si k tomu koupil rádiovku a on, když mě viděl, tak říká, no vidíš ty blázny, vole, tuto je paráda, vole. Tuto je paráda, vole. A když už máš tuto, tak tam musím zahrát, nebudu si než na zubek. A říkám, tak já tam zahraju. Počkej, já si vemu kytaru, zahraju vám, co jsem hrál na Portě v Plzni. Samozřejmě jsem musel mluvit trošku plzeňsky, abych nedostal na zubek. A nebo na krédečku, takže se tam vylez a říkám, já pasu máte, tak já vám míčko budu hrát. Akorát říkal zvukař, že si mám do kytary strčit nějaký drét. Aha, tu ten drét. Tak počkej, já jsem zvědavý, jestli pak to s tím bude fungovat. Tu ten blázinec. Tak. A tu to vypadá v pohodě, že to hraje. Já si vás zeptám, kdo z vás byl někdy u táboráku ruku nahoru? 4, jste blázni.
z vás zná písničku Montgomery? Kdo zná Montgomery, byl u Táboráku. Protože tu ta písnička je známá u Táboráku. Je to od Dejčka, takže kdo zná, zpívá. A. Dejší hod zmáčel vlasy. Kytaru. Praktická věc. No, ale probrali jsme tuhle tamhle, probrali jsme moji familii, jo, ale je jedno téma, o kterém já teda mluvím docela nerad, ale stejně by na to přišla řeč, a to jsou teroristi. Já jsem ty teroristy měl vždycky za takovej ksingl, do kterého třískáte tři neděle, a neřekne vám ani IA. Byl jsem velice mile překvapený. Dvakrát do roka máme povinně celý oddělení takovou speciální operaci. Zrovna včera jsme ji měli. Celý oddělení jsme si sedli takhle do řad, jak sedíte vy, akorát nás byl plný sál. Otevřeli se dveře, vlez tam terorista. Takovýhle fousy, ty vole. Aniž bychom ho nutili, ale zpíval. No, asi 4 hodiny, že nám z něj drnčela palice. Já vám zjistím, jak se ta operace včera jmenovala. Moment. Operace Turandot se to jmenovalo. Jo, celý oddělení jsme si sedli takhle do řad, vlez tam terorista a spustil tímto způsobem. Celý odolej. Tak
takhle to proběhlo. Náčelník, tak prý to nebyla operace, ale opera. A ten terorista byl tenorista, debil, ty vole. Hele, to by měl být nejchytřejší člověk s oddělení, jo? To je největší blbec. Včera už tím křížovku a říkám, náčelníku Kamzík, co je Kamzík? A on prý, to je taková ryba blbá. Já říkám, moment, tady píšou, že skáče po skalách. Aspoň vidíš, jak je blbá. No hele, o policii jsme si dneska řekli téměř vše, ale byla by škoda, vysloveně škoda, kdyby jsme na závěr zapomněli na největšího českého hitmakera. Víte, kde je hitmaker český největší? Michal David. Kotvald Hložek. Kamely s koulema. Ne, samozřejmě hitmaker je člověk, který jednak dělá hity, ale ne tak, že převezme a napíše jiný text, já nevím. U nás byli koumáci, kteří převzali Mike'a Oldfielda, Moonlight Shadow, pak to zpívala Vondráčková s názvem Mami Shadow. Hitmaker je člověk, který písničky nejen zpívá, ale taky si je píše. Samozřejmě máme hitmakera, akorát nevím, jestli to ví operační, tak já mu radši zavolám, moment. Vole, já vím, že se jmenuje Láďa Štancl, vole. Ale uměleckým se jmenuje jinak. A už si to přelaď, nebo ti dám šutránkem, ty vole. Čau. Štancl. Aha! Štěkaný! Budete nejdem roku? Tak jestli budete zpívat všichni, přidám i poupata. Silvestru jsme si o policii řekli téměř vše. Pokud náhodou nebudete mít do čeho píchnout, dejte se k nám, bude nás víc, nebudeme se bát vlka nic. Pokud se vám stane v roce 2020 něco nepříjemného, já nevím, někdo vám zapálí chalupu, ukradne auto, nežehrejte na ten osud. Neříkejte, proč zrovna já mám takovou smůlu? Ne. Vždycky si řekněte, ale co, horší život než čulík nemám. A bude vám líp. Jo, vy zase nevíte, kde je čulík. Čulík je polovina siamského dvojčete, brácha je buzna a mojí společnou prdel. Ne, tak to není dvojčete. No každopádně všichni, kteří dnes dorazili, aby oslavili předčasného Silvestra. To si děláš prdel, oni opravili toho bavoráka, ty vole. Uhni, řídím já, vole, řídím já.
No a ta rána nakonec znamená, že moje původní profese je automechanik, takže vám tímto děkuji za pozornost. Vzhledem k tomu, že na stolech vidím převážně alkoholické nápoje, tak opatrně, protože je empiricky dokázáno, že alkohol z vás během velice krátké chvíle udělá úplně jiného člověka a ten jiný člověk se chce taky ožrat a pak se to nahromadí. O čem mluvím, kamarádi takhle slavili čarodejnice asi do 4:45 rána, pak přišli do trafiky, jeden strčil hlavu do toho okýnka a říká: paní, jedny ponožky. A ona: já tady nemám ponožky, já tady mám věci jenom pro kuřáky. A on: já jsem kuřák. Pak vytáhl 100 a pojedem se někam dorazit ještě. A počkej, já si koupím něco k jídlu, já mám hlad. Tak si za 100 koupil taky dlouhý kus točeného salámu, kabanosu, sežral asi půlku, zbytek schoval a říká: tak už nemáme prachy, ale mám to vymyšlený, vole, jdem do hospody, pojď. Přišli do hospody a nalej nám 2 velké vodky, prosím tě. Tak jim nalil 2 velké vodky, odešel, ty je tam koply, a jdu tak ten kabanos, strčil si ho do kalhot a říká: klekni si a vem si ten salám do huby, dělej, vole, dělej. Vylez ten pingl a: hele, vy bůzny, vole. A on: ne, vypadněte! Takže takhle obešli půl Prahy. Ve 7:45 oba úplně na kaši a on říká: já už nemůžu, vole. Už mě jí bolí huba od toho kabanosu, vole. A on říká: já už taky nemůžu. A ten kabanos jsem ztratil už ve druhý hospodě. Tak ať se vám nepovede něco podobného. No a vzhledem k tomu, že tu a tam zabloudím na Slovensko, tak oni mi hned posílají ty bačovský fóry, tak jsem tam letos nasál, co je? To nepije ani ředěný. Tak jsem tam letos nasál takovej, který si myslím, že asi vede teda. Bača se ožere úplně na mraky, aby neupad, tak se opře o futro takhle a za chvilku si všimne ty svoji ruky a: jaj? Fíha. Štefan, po co? Pozri se hen tam dole, mám tam chlpy? Hej, máš tam chlpy? Já? Mám tam aj vajcia? Vajcia tam nemáš. Škoda, to by byl dobrý kokot. To je možný jenom na Slovensku. Takže všem, kteří dnes přišli, všem v sále přeju hlavně hodně zdraví, zbytek si koupíme na vzdory krizi. Čtěte Blesk a Aha, píšou jenom pravdu. No, ještě vám teda řeknu jeden bačovský. Přijede reportér za Bačou a říká: no a vy jako dlouho tu býváte takto v hore s ovcami? Já tu v hore s ovcami bývám 42 rokov. 42 rokov, to je pěkné, to je pěkné. No a máte tu aj kamarátov a susedov, že sa môžete porozprávať? Nie, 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 iba ja a ovce. No dobré, ale také veci včera viem, že máme novú pani prezidentku, aká je situácia vo svete, tak to viete, nie? Neviem nič, nemám elektrinu ani televíziu, iba ovce. No. A tak napríklad bezpečný sex, to poznáte, nie? Hej, hej, označím si tie, čo kopú. Takže všem krásny zbytek dnešného večera a všechno klapné, tak jak má. V novém roce všechno ne a příště na stole. Děkuji vás. Děkuji za. Děkuji. No pojďte, pojďte, pořádně. Zdravíte se! Dobře, tak poslední 2 fóry. To jsou fóry, které mě rozsekaly v poslední době. Kamarádi sedí v hospodě a
jeden říká, hele, a jak ty jsi dlouho rozvedený? A on říká, teď to budou 4 roky, někdy v lednu. A on říká, a to letí, ty vole, viď? A už máš jinou ženskou? Ne. A tobě nechybí ženská? Ne. A sex ti nechybí? Ne. A když je nejhůř, tak si jdu zaběhat v Žabkách, abych si to připomněl zvukově. Tak to je jeden, který mě rozsekal, a ten druhý je taky vypráskaný. Sedí dvě kamarádky na kafíčku a ta jedna říká, hele, já nevím, jak to chodí u vás doma, ale můžu říct, ten můj manžel, to je úplnej dement. Já jsem před Vánocema byla taková jako rozněžněná, tak jsem projevila takový přání, že bych jednou v budoucnu chtěla být spopelněná, a ten debil mě objednal na čtvrtek. Mějte se hezky, hezký zbytek večera. Děkujeme.